Když mi poprvé řekli o téhle misi, myslel jsem, že je to vtip. Všichni jsme už někdy slyšeli o cestování do minulosti a stroji času. Ale teď o něm mluvili renomovaní vědci a generálové a tvrdili, že to jde. Nedělali si legraci. Viděli Eon. Eon byl nalezen v sibirských pustinách během první světové války. Naštěstí ho objevil jeden z našich lidí, plukovník Emerson. Dopravil stroj domů do státu, kde ho označili jako přísně tajný a odvezli ho do oblasti 51. Naši vědci brzy objevili, jak Eon oživil. Zároveň zjistili, že cokoliv se do něj vloží, prostě zmizí. Po pokusech s radioaktivními izotopy nakonec odhalili jeho tajemství. Eon je stroj času. Možnosti jeho využití jsou dalekosáhlé. S jeho pomocí můžeme vymazat každou tragédii v naší historii. Ale i když jsme věděli, co by Eon dokázal, nemohli jsme ho použít. Neměli jsme palivo. To, které v něm bylo nalezeno, se spotřebovalo během experimentů a jeho složení nebylo nikdy odhalené. To byl konec. Až do chvíle, než byl objeven Siberit. Tato sloučenina obsahuje prvky, které byly do té doby neznámé. Když ho geologové na Sibiři našli poprvé, domnívali se, že je radioaktivní, protože byl na dotek teplý. S obavami ke vzorku přiložili Geigerův počítač. Ten však ani netikl. Později v laboratoři dali malý kousek Siberitu do nádoby se studenou vodou. Voda začala vařit tak divoce, že se nádoba doslova roztrhla. Úlomek Siberitu ležel uprostřed té spouště bez viditelné změny. V přítomnosti Siberitu se vodíkové atomy vázané ve vodě spojily v helium, což uvolnilo obrovské množství energie. Najednou jsme měli v rukou katalyzátor nukleární fúze a tím pádem víc energie, než kdy lidstvo bude potřebovat. Má to ovšem jeden háček. Zásoby Siberitu jsou uloženy hluboko v zemi na Sibiři, v Rusku. To byla ta chvíle, kdy jsem byl zařazen do expedice Glowmine. Naším prvním úkolem bylo vytěžit takové množství Siberitu, aby mohl Eon podniknout několik cest. Náš druhý úkol byl složitější. Zkoumání Eonu prokázalo, že jakmile je stroj aktivován, přenese všechno, co se nachází uvnitř, na přibližně stejné místo, ale o 2 miliony let nazpět. Země vypadala tenkrát jinak. Ze Sibiře na Aljašku mohl člověk dojít po souši. A právě v tom spočíval náš úkol. Vydolovat obrovské sibirské zásoby Siberitu a přemístit je na Aljašku. Sice tomu budeme muset věnovat zbytek svého života, ale až nastane éra lidstva, Siberit bude ve Spojených státech. Příkaz odletu může přijít každým okamžikem. Přede mnou už bylo odesláno 20 vojáků, ale to ještě neznamená, že budou na Sibiři první. Eon pracuje s jistým rozptylem v čase i prostoru, takže můžeme skončit kilometry daleko od sebe v rozpětí několika let. Ještě o jedné vlastnosti Eonu se musím zmínit, totiž, že lístek na něj není zpátečný. Tenhle vlak jede jenom jedním směrem, proto do expedice vybírali lidi, jako jsem já, oddané armádě a vlasti, bez jakýchkoliv příbuzů. Lidi, kteří tu nemají nikoho a nic, co by nemohli oželit. A pak jsem včera potkal ji, majora Joan Fergusonovou. Patří k vědecko-technické sekci, která naši expedici sice zajišťuje, ale neodlétá s ní. Měl jsem pocit, jako bych ji znal celý život. To jsem celý já. Když konečně potkám tu pravou, prošvihnu to o 2 miliony let. Ale už je příliš pozdě na to, abych odstoupil. Chystám se vkročit do Eonu. Můj život tady za okamžik skončí a bude pokračovat před mnoha lety. Připraví se skupina 9. Donaldsnová, Williams, Macmillan, Sikorsky, Phillips, Grant. Jděte k Eonu. Tak, už je to tady. Budeš mi scházet, John. Třeba by ses mohla nechat přeložit. Moje práce je tady. Já vím. Škoda, že jsme se nesetkali v nějaké jiné době. Třeba se ještě sejdeme. Dej na sebe pozor. Ty taky, Joan. Že ahoj, já jsem Sirius a chtěl bych vás provést vlastně tímhletím let's playem, který teď vlastně budu vydávat vlastně se spolu s kamarádama, který mají SKCZ White Flag YouTube channel.
tak bych vám chtěl teda předvést hru, která se jmenuje Original War. Je to starší hra, ale česká. Že česká, to se mi tady slíbí, jak jste si všimli, už je i nadabovaná, což je na to taky úžasný. Je to moje jedna z nejoblíbenějších her, takže tímhle let's playem bych vám chtěl ukázat, jak vám už to vlastně hlavní hrdina, John McMillan, Titan, vysvětlil, tak vlastně se jedná o to, že poletí do minulosti, do historie, do pravěku, kde se budou snažit vytěžit zásoby z toho Siberitu, ale něco se zvedne, to dále uvidíte. Tam dojde k tomu Eonu. Může pokračovat. Připraveni? Kdo se na to necítí, ať to řekne hned. Nechceme tam nikoho, kdo není 100% odhodlaný. Kancelářský keci. Odhodlání chlapa se neměří na procenta. Ale na centimetry, co si Korsky? Jdu do toho taky. Tak vstoupíme do Eonu Ještě teda. jeden krok a s Bohem 21. století. Zatraceně dlouhý krok. Nádhera. Od zrození času sem nevkročila lidská noha. A ještě další 2 miliony let sem nevkročí. Tady poručík John McMillan. Očekávám rozkazy. Alfo, slyšíte mě? Alfo, co je to s vámi? Tady poručík McMillan, slyšíte? Okamžitě přeruš vysílání. Díky za to přivítání. Kdo... Slyšel jsi mě, vojáku? Drž hubu a hejbí kostrou, ať si pryč z místa přistání. Identifikujte se. Varuju tě naposledy. Jestli chceš zůstat naživu, rychle někam zalez a nevystrkuj hlavu. Jestli chceš zemřít, zůstaň tam ještě chvíli stát a tlachat. Do prdele, co to má znamenat? Že nejlepší hlavní cíl první mise přežít. To když jsem hrál poprvé, jak mi to co dostalo, tak budeme se někam schovat. Vysílal tamhle z toho kopce. Rychle, než někam zmizí. Identifikujte se. Nestřílejte! Já ti neublížím, kamaráde. Chci jenom vědět, jak se jmenuješ a o co tady jde. Desátník Bobby Brandon, pane. Co se stalo? Nemám ponětí, pane. Vstoupil jsem do Eonu a najednou po mně začali střílet. Ale kdo k čertu? Nečekal jsem, až se mi představí, pane. Měl jsem co dělat, abych zůstal naživu. Ta rána vypadá škaredě. Potřebuješ pomoc. Fajn, zavolejte sanitku. Dostanu tě na základnu Alfa, tam tě dají do puku. Ano? To je taky dobrá věc na tom, že tam mají fakt dobrý hlášky a jsou tam už jdu. i docela vtipnější Ano? ještě a prostější hlavně. No jo, teda. už jdu. Ale tak, jakože hra je to dobrá. Sice starší, jako grafika nic moc. No jo, už jdu. Poslouchejte, v té oblasti jste celkem 3. Sformujte skupinu a postupujte na severovýchod. Opakuju, postupujte na severovýchod. Pokusíme se vás odtamtud dostat. Co se tu děje? Kdo po nás jde? Držte se ve vysoké trávě a vyhýbejte se cestám, nebo vás najdou. Ptal jsem se vás, co se tady sakra děje. A kdo jste vlastně vy? Jsem plukovník Paul a jestli se ti podaří dostat se na Alfu, budeš mít průser, vojáku. Řekl jsem ti, že nemáš používat rádio. Nepřítel chytá náš signál. Ještě chvíli to zkoušej a je po tobě. Tak jdeme. To trošku zrychlím, ať tam doběhneme nějak. Postupujte přímo na sever, posíláme vám na protipomocný oddíl. A jinak běhají strašně pomalu. Neposlouchejte je, je to pas.
Pokračujte severovýchodně, opakuju severovýchodně. Najradši ne, ať nás nechytnou. Nechytnou. Jak se jmenuješ, vojáku? Cyrus Parker, pane. Ty parchanti nás v tom nechali, co? Prej, postupujte na severovýchod. Jak ho asi tak mám najít, co? Poručík má kompas. Je to jediná informace, kterou máme, tak se jí držme. No jo, už jdu. Tak a hurá, na severovýchod půjdeme. Sorry za ten menší lag. Ano, no jo, už jdu. Připraven! Zvládnul jsem to. Proč ne? Máme tu Američany! Potřebujeme pomoc! Konec skrývání, do nich! Ano, pane. Musíme dál. Tak, a zdráme. No a tím teda to by byla první mise. Tím bych to asi zatím i nechal, ať toho není na jeden díl moc. Takže se s vámi zatím loučím a děkuju za slednutí a za vaše názory. Takže zatím